Uprostřed pestré pompy a slávy se chýlí k závěru druhý vatikánský ekumenický koncil. Tento koncil, považovaný za jeden z nejdůležitějších v historii katolické církve, vydal 16 dokumentů určených k obnově úlohy církve ve světovém dění. Poslední požehnání je určeno shromážděnému davu a celému světu. Ete in pace, jděte v pokoji. Těmito slovy papež Pavel VI. Uzavřel druhý vatikánský koncil. Málo kdy si uvědomil, co leží před námi. Desetiletí po druhém vatikánském koncilu byla bouřlivá. Římskokatolická církev prošla staletími, ale její budoucnost je nejistá. Římskokatolická církev je církev v krizi. Katolicismus, krize víry. Důkazy současné krize jsou zřejmé hlavně na západě. Katolíci jsou nespokojeni. Účast na mši prudce poklesla. Ke zpovědím chodí ještě méně lidí. Finance jsou v kritickém stavu. Deficitní rozpočty jsou běžné. Uzavírání kostelů je na denním pořádku. Je nedostatek kněží. Ve Spojených státech je již 1 000 farností bez kněze. Na přelomu století se předpokládá úbytek kněží až o 40%. Jelikož bez nich nelze sloužit mši, jsou ohroženy i oni. Církví otřásají vnitřní spory, teologové, kněží a dokonce biskupové vystupují stále otevřeněji. Například v listě New York Times vyšel nedávno celostránkový inzerát požadující reformu v katolické církvi. Byl podepsán a zaplacen 4 500 katolickými duchovními a laiky. Papež reagoval na tuto výzvu hrozbou. Buď zastavíte veřejné rozbroje, nebo budete čelit disciplinárním opatřením. Každý 7. Američan narozený jako katolík opustil církev. Každý rok odchází z církve 100 000 obyvatel španělského původu, mnozí z nich proto, aby se připojili k menším církvím, v nichž jsou osobnější vztahy. Co je příčinou současné krize? Jedni se domnívají, že druhý vatikánský koncil zašel příliš daleko a destabilizoval církev. Druzí obvinují Řím z odporu vůči modernizaci církve a ze snahy žít v minulosti. Ještě další příčinou je často citovaná encyklika Humanae Vitae, nejspornější papežský list moderní doby, který zakazuje užívání jakýchkoliv umělých antikoncepčních prostředků. Široce ignorovaný Humanae Vitae oslabil důvěryhodnost církve a vedl katolíky k tomu, aby začali zkoumat další učení. Tato fakta jsou jistě pravdivá, ale je možné, že skutečný problém leží jinde. Je totiž hluboce zakotven v samotné věrouce katolické církve. Toto je kostel svatého Ignáce. Sousedí s univerzitou v San Francisco. Studoval jsem zde v letech svého seminárního kurzu. Jmenuji se Bob Bush. V roce 1966 jsem zde byl vysvěcen na kněze. O 20 let později jsem se vzdal úřadu. Jsem Marie Krausová. Po 22 letech v řádu františkánských sester jsem měla do jisté míry stejnou zkušenost jako náš zakladatel František z Assisi. Uvědomila jsem si, že nedržím krok se svým vlastním řádem. Ale Bůh mi ukázal, že mojí cestou by mělo být jedině Evangelium Ježíše Krista. Jmenuji se sestra Vilma Marie, tak mě alespoň oslovovali, když jsem byla milosrdnou sestrou. Moje krize víry začala u přijímání. Kněz přede mnou držel hostii a řekl, toto je tělo Kristovo. Dříve, než jsem mohla říci očekávané amen, proletěla mi poprvé hlavou myšlenka. Je to pravda? To zahájilo řadu událostí, které vedly k mému osobnímu vztahu s Pánem Ježíšem Kristem.
Jmenuji se Frank Eberhard a studoval jsem zde v semináři svatého Josefa v Kingstownu v New Jersey, abych se připravoval na kněžství. Když jsem zde byl a připravoval se, přišla jedna žena z farnosti a položila mi otázku, kolik mší by mělo být odslouženo za jejího manžela, aby mohl vstoupit do nebe. Tím začalo moje zkoumání nauky o očistci. Při tomto blížším zkoumání jsem zjistil, že nesouhlasí s písmem, a tak jsem se musel hlouběji ponořit do písma. A nalezl jsem učení o věčné jistotě, takové, že člověk by měl vědět, že má věčný život, když zemře. Dokončil jsem 4leté studium, ale do řádu svatého Vincenta z Pauli jsem se vysvětit nenechal. Tito lidé a tisíce jim podobných znovu zkoumají svou katolickou víru. Mši, přikázání, úlohu Marie, dokonce i cestu do nebe. Jak se srovnávají nauky římskokatolické církve s učením písma svatého? Mše. Mše je hlavní náplní katolické praxe a od všech katolíků se vyžaduje, aby na ní chodili každý týden. Ježíš učil své následovníky, aby jedli chléb a pili víno na jeho památku. Ale na rozdíl od většiny křesťanských denominací, římskokatolická církev učí, že chléb a víno jsou více než symbolické. Kněz skutečně proměňuje chléb v tělo Kristovo. Stane se zázračná proměna. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Katolická nauka učí, že hostie přestává být chlebem a stává se skutečným tělem Ježíše Krista. Proto se jí máme klanět a uctívat jí. Vždycky jsem o tom tak trochu přemýšlel, protože jako kněz se skláníte nad chlebem a říkáte, toto je moje tělo. Učí vás věřit, že chléb se stal tělem Ježíše. Zvedáte ho, aby ho lidé uctívali, jak kdo ví co ještě. S kalichem to děláte také. V duchu jsem si však vždycky myslel, že žádnou změnu nevidím. Mám tedy opravdu moc toto dělat? Voní to jako chléb? Vypadá to jako chléb? Chutná to jako chléb, ale podstata je ve skutečnosti tělo Ježíše. Jak může církev tvrdit, že se děje nějaká změna přes všechny vnější důkazy opaku? Používá teorii zvanou transubstanciace, česky změna podstaty. Katolický teolog otec John Boyle z jezuitské teologické školy. Transubstanciace jednoduše znamená, že to, co předtím bylo chléb a víno, je nyní tělo a krev Krista. Chápeme to fyzicky, neboť naše tělo, jež máme, tvoří fyzickou podstatu života. Církev zakládá teorii transubstanciace na učení Aristotela. Ten ve 3. století před Kristem chápal hmotu jako složenou ze dvou částí, jež nazýval akcidence a substance. Akcidence, to je vnější vzhled hmoty. Substance je jakási vnitřní podstata. I když moderní věda tuto myšlenku už dávno opustila, katolická církev se jí nejen drží, ale jde ještě o krok dál a tvrdí, že vnitřní podstata, substance, se může změnit, zatímco vnější vzhled zůstává stejný. Transubstanciace je základ, na němž spočívá mše. Katolíci jsou učeni, že kněz musí proměnit chléb, aby Kristus mohl být přinesen jako skutečná oběť. Oběť za hříchy živých i mrtvých. Je to skutečná mešní oběť, ne pouhé připomenutí něčeho, co se stalo před mnoha stylety. Skutečně právě tam na oltáři je obětováno tělo a krev Krista. Hle, beránek Boží, který snímá hříchy světa. Blahoslavení jsou všichni, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude zdravá. Je svátost oltářní skutečná oběť? Katolik by řekl, že svátost oltářní je oběť skutečná v tom, že je to oběť Ježíše na Kalvárii. Že to není oběť odlišná od oběti Ježíše vykonané na Kalvárii. Je to tatáž oběť. Toto je v přímém rozporu s písmem, poněvadž v Židům 10.18 se říká, kde je odpuštění hříchů, tam už není oběti za hřích, další oběť už prostě není.
Katolický kněz otec Richard Chilson je autorem 8 knih o katolické víře, včetně katolického křesťanství a úvodu do víry katolíků. Zeptali jsme se ho, proč se katolická církev snaží pokračovat v oběti Ježíše při mši. Svátost oltářní má pro katolíka rozhodně mystický význam. Je zde to, co nazýváme skutečný čas, a pak to, co Jan nazývá hodina. A hodina je přítomna v každém okamžiku, pokud umíme otevřít této realitě oči. A tak nám svátost oltářní tím, že zpřítomňuje tuto oběť v průběhu dějin, pomáhá otevřít oči k vnímání toho, co skutečně probíhá nepřetržitě. Bůh nepřetržitě směřuje svět se sebou samým skrze Ježíše Krista. Svátost oltářní nám dovoluje vstoupit osobně do tohoto okamžiku a být znovu a znovu směřováni s Bohem. Podle katolické církve tato hodina probíhala i před obětí na Kalvárii. Jestliže tedy oběť na Kalvárii nezačíná v okamžiku ukřižování, začíná ve skutečnosti při založení světa. Jde historii vpřed a stejně tak jde historii zpět. Ostatní křesťané považují oběť za ukončenou. Zeptali jsme se otce Chilsona, proč se katolická církev zaměřuje na pokračování oběti. Proč ji nepovažovat za ukončenou? Nevím, jestli na to mohu odpovědět. Lituji. Vím, že je to skutečný sporný bod mezi protestanty a katolíky. Ale nevím, zda to mohu odpovědět lepším způsobem, než jak jsem na to už jaksi narazil. Katolický kněz skutečně nemůže vysvětlit, jak to, že na kříži ukončené Kristovo dílo pokračuje dnes při mši. Podle katolické církve při mši probíhá mystický akt transsubstanciace, v němž na znamení a výzvu kněze v okamžiku, kdy zvedá hostii nad svou hlavu, přichází Kristus dobrovolně z nebes a znovu se stává obětí. V písmu není nic o tom, že by Kristus vůbec někdy o něčem takovém uvažoval. Písmo říká, že Kristus jednou obětí dokonale učinil ty, kteří jsou posvěceni. K naší záchraně od hříchu stačila tedy pouze jedna oběť. Římskokatolická církev učí, že mše je smírčí obětí, což znamená, že usmiřuje Boží hněv, že v skutku snímá hřích. Avšak písmo je velmi jasné, co se týče toho, že je pouze jedna smírčí oběť, totiž ta, kterou náš Spasitel vykonal na kříži. Proto v Janovi 19:30 Kristus říká, dokonáno jest. Když je něco dokonáno, je to dokonáno. A když je něco ukončeno, je to ukončeno. Sochy. Zvláštní stránkou zbožnosti katolíků je uctívání svatých a používání posvátných předmětů, jako například sošek. Bývalá milosrdná sestra Dorin de Antoniová. V klášteře jsme měli celý seznam svatých, ke kterým jsme se modlili v různých situacích. Když jsme něco ztratili, modlívali jsme se ke svatému Antonínovi. Když jsme měli beznadějný případ v rodině, třeba příbuzného, který byl opilec nebo něco takového, modlívali jsme se k svatému Judovi. To bylo u beznadějných případů. Modlívali jsme se ke svatému Jiří, když jsme měli v rodině těhotnou ženu, která potřebovala pomoc, ke svaté Bléz, když nás bolelo v krku. Při cestování jsme se modlívali ke svatému Krištofovi, kterého už katolíci nepoužívají, ale my si na něj pamatujeme. Modlili jsme se k němu i ve výtahu. V klášteře jsme měli výtah pro starší jeptišky a v tomto výtahu byla tato mohutná medaile svatého Krištofa. Bylo to ohromující. Mívali jsme sošky Marie a Josefa, svatého Josefa pro pěstouny. Mívali jsme sošky přímo na okenním rámu a doufali jsme a modlili jsme se, aby nás tato soška chránila v určitém dnu před deštěm. Neučiníš sobě rytiny nebo sochy nebo obrazu ani jakého podobenství těch věcí, které jsou na nebi svrchu, ani těch, které jsou na zemi dole, ani těch, které jsou ve vodách pod zemí. Viktor Afonso sloužil 21 let jako jezuitský kněz.
Nebudeš se jim klaněti, nebo je uctívat, to je stejné slovo. Toto přikázání, přestože je součástí desatera i v katolické Bibli, katolická církev ve svých katechismech pravidelně vynechává. Přesto má přikázání stále 10. Jak to, že jich mají pořád 10? Vzali poslední, které zní, nepožádáš domu bližního svého, aniž požádáš manželky bližního svého, ani služebníka jeho, ani služebnice jeho, ani osla jeho, ani cožkoliv je bližního tvého. Rozdělili ho na dvě, udělali 9, nepožádáš manželky bližního svého, a 10, nepožádáš majetku bližního svého. Tak mají 10 přikázání. To je podvod, trik, změnili jste přikázání, ale proč jste vypustili druhé přikázání? Snad mimo jiné i proto, že vyrábění sošek je velký obchod. Ačkoliv písmo mluvilo jasně, dodržovala se tradice církve. Zdrava s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné nyní v hodinu smrti naší. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed art thou among women. Století předcházející druhému vatikánskému koncilu se nazývalo Mariánským stoletím. Během tohoto období katolická církev vyvinula mnoho nových dogmat týkajících se Marie. Nic podobného nebylo v historii katolické církve nikdy vidět. Nejvýznamnějším bylo prohlášení o neposkvrněném početí, vydané v roce 1854 papežem Piem IX. Mnoho katolíků nerozumí učení o neposkvrněném početí. Ještě méně si jich uvědomuje, že odporuje písmu. Je to dogma, které v podstatě říká, že požehnaná Panna Marie počala Ježíše Krista z Ducha Svatého. Skutečnost, že Bůh oplodnil Marii a ta měla Ježíše bez tělesného styku. Většina lidí, dokonce i katolíků, nechápe toto učení. To totiž nemá nic společného s narozením Ježíše Krista z Panny. Všichni katolíci věří a všichni křesťané věří, že narození bylo z Panny, Ježíšův otec nebyl muž. Ale učení o neposkvrněném početí říká, že Marie, když byla počata v lůnu matky, neměla skvrnu prvotního hříchu. To znamená, že byla spasena ještě před početím, takže nikdy nezhřešila, byla bez hříchu. To písmo neříká. Pouze Ježíš byl bez hříchu. Všichni zajisté zhřešili a nemají slávy Boží. Marie byla hříšník. Marie sama řekla, že je hříšník v Lukášově evangeliu v první kapitole, kde ve svém chvalospěvu říká: velebí duše má Hospodina, veselí se duch můj v Bohu spasiteli svém. Marie sama řekla, že potřebuje spasitele. Všichni zajisté zhřešili a nemají slávy Boží. Všichni zhřešili. Přesto katolická církev prohlásila, že Marie byla počata bez hříchu. Papežovo prohlášení, že Marie nikdy nezhřešila, vyvolalo další otázky. Jestli, jak Bible říká, smrt je mzdou hříchu a Marie nikdy nezhřešila, zemřela vůbec? Jestliže zemřela, rozložilo se její tělo v hrobě? Každý to chtěl vědět, ale písmo i katolická tradice mlčeli. 400 biskupů a 80 tisíc kněží a členů církevních řádů poslalo Římu žádost o odpověď. Také 8 milionů katolických laiků podepsalo petice. Konečně v roce 1950 papež Pius XII. Prohlásil, že Bůh vzal Marii do nebe v těle. Toto dogma je známo jako na nebevzetí Panny Marie. Bart Brewer byl kněz karmelitán řádu zasvěceného Marii. Věčné panenství Marie, neposkvrněné početí Marie, na nebe vzetí Marie a tak dále a tak dále. Toto jsou závazné nauky. Říká se o nich, že jsou Božím zákonem. Katolíci nemohou tato učení odmítnout. Pokud to udělají, je zde to, co nazývají anatéma, neboli kladba. Proklet je každý katolík, který by odmítl oficiální dogma týkající se Marie, matky Ježíše Krista. Katolický kněz bude čestný, když nám řekne, že tato učení skutečně nemají základ v písmu. Co je zdrojem dogmatu o nanebevzetí Marie? O tom v písmu nestojí nic definitivního. Ale dá se najít nějaký základ. Řekl bych, že dogma o nanebevzetí má svůj původ ve staleté zbožnosti lidí. Když se náboženské praktiky lidí stanou zdrojem dogmatu, je lidský sentiment povýšen na Boží zjevení. Překroucení pravdy je pak nevyhnutelné. Biblické zprávy o Marii ji představují jako skromného, věrného Božího služebníka. Ale katolická tradice zaměnila její postavení s postavením samotného Krista.
Marie se údajně mnohým zjevila, a to v nepatřičné, sebepovyšující roli. V roce 1917 se zjevila ve Fatimě. Tam oznámila, Bůh si přeje, aby byl svět oddaný mému neposkvrněnému srdci. Mé neposkvrněné srdce bude vaše útočiště a cesta, která vás povede k Bohu. Tato svatyně neposkvrněného srdce Marie byla nedávno vztyčena v Santa Clara v Kalifornii, aby podpořila oddanost Marijinu neposkvrněnému srdci. Kdykoliv mám nějaký problém, za který se modlím, cítím, že když budu mluvit k Marii, bude se mnou mít více soucitu. Když cítím, že jsem udělala něco špatného, může ona porozumět mým motivům lépe, než by mohl Ježíš nebo Bůh. Víte, ona je pro mě něco jako prostředník. Tento inzerát je z časopisu Catholic Standard and Times. 2000 let jí neřekl ne. Oč byste chtěli, aby ho požádala? A teď, jestli mi dovolíte, zde budu trochu osobní. Věřím, jak jsem řekl, že jedním z problémů západní nebo světové kultury je problém patriarchátu. Křesťanství a judaismus jsou hodně patriarchální náboženství. Jedna z krás katolicismu je v jeho moudrosti, že dovolil, aby postava Marie vyrovnávala mužskou hierarchii Boha Otce, Ježíše Syna a Ducha Svatého, který byl v křesťanské tradici také učiněn mužem. A věřím, že postava Marie, která vychází z Nového zákona a která vychází ze starozákonní literatury moudrosti, která je součástí katolického písma, ale není nutně součástí protestantské Bible, vytváří jakýmsi tajuplným způsobem rovnováhu a dává Bohu ženský rozměr, který v čistě biblickém křesťanství chybí. Katolická církev prohlašuje, že Marie je prostředníkem veškeré milosti. Toto je Baltimorský katechismus, základní učební pomůcka v katolické církvi. Ta, z které jsme se učili a z níž jsme vyučovali v semináři. Obraz ukazuje Krista dosud na kříži jako hlavu církve a z jeho boku příští krev. Tato krev proudí do první svátosti zvané Eucharistie a z ní je rozdělováno odpuštění hříchů, osobní přijetí Ježíše Krista do života římských katolíků a tak podobně. A pak z této svátosti krev proudí dále rukama Marie. Marie je poslední, kdo uděluje milost v římském katolictví. Máme zde zobrazeno 7 svátostí, každá z nich má prý udělovat milost lidem. Tento obraz mě skutečně zarmucuje. To, že by lidé měli prostřednictvím církve a prostřednictvím Marie obdržet milost, kterou Kristus vydobil na kříži, je v naprostém rozporu s biblickým učením a je prostě nesprávné. Církev tím činí milost Kristovu lidem méně přístupnou, nikoli přístupnější. Kristus je jediným prostředníkem mezi Bohem a člověkem. Takže v písmu je Marie příkladem někoho, kdo je, jak víte, velmi krásnou postavou a vzorem křesťanského života ve svém věrném chození s Pánem. Tento příklad je zde překroucen v tradici, v dogmatický výklad, který odporuje písmu. Katolické spasení. Podle katolické církve stvořil Bůh Adama a Evu s božským životem v jejich duších, zvaným milost. Tato milost byla ztracena, když neposlechli Boha v rajské zahradě a brány nebes se s rachotem zavřely. Kristus obnovil tuto milost tím, že zemřel na kříži. Brány nebes se znovu otevřely. Kristus vykonal svoji úlohu. Nyní musí člověk spolupracovat a konat tu svou. Co je úlohou člověka? V centru jeho mnoha povinností nutných k dosažení spasení stojí 7 svátostí. Každá svátost poskytuje jiné požehnání. První obdrženou svátostí je křest. Smívá veškerý hřích, přináší nové narození do života milosti a činí dítě členem římskokatolické církve. Povinností rodičů je dbát na to, aby byl jejich novorozenec pokřtěn co nejdříve. Petře, křtím tě ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Křmování uděluje zvláštní sílu od Ducha Svatého, aby se člověk vyhnul pokušení a hájil katolickou víru. Svátost manželství pomáhá dvojici v manželském životě.
Katolík zůstává v životě milosti, jestliže nespáchá smrtelný hřích jako nemravnost, opilství nebo to, že nejde každou neděli na mši. Tyto smrtelné hříchy se trestají věčným oddělením od Boha. Smrtelné hříchy se musí vyznávat knězi. Při svátosti smíření kněz uděluje rozhřešení, když odříká formuli. Prostřednictvím církve dej ti Bůh odpuštění a pokoj. Rozhřešuji tě svých hříchů ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Kněz dostává moc odpouštět hříchy a sloužit mši skrze svátost kněžství. Poslední svátosti připravují duše na cestu smrti. Rodina zavolá kněze, aby vykonal zpověď, pomazání nemocného a poskytl mu svaté přijímání. Stav duše v okamžiku smrti určí úděl katolíka na věčnosti. Ti, kteří zemřou mimo milost, budou trávit věčnost v pekle. Ti, kteří zemřou ve stavu milosti, půjdou do nebe. Většina však musí nejdříve trpět v očistci. Tam člověk piká za minulé vyspovídané hříchy stejně tak jako za lehké hříchy, s nichž nečinil pokání, jako je menší lhaní nebo hněv, které církev považuje za méně vážné. Toto břemeno nese celá rodina, když si uvědomí, že může zkrátit dobu, kterou bude trávit jejich drahý zesnulý v očistci tím, že obětuje Bohu své vlastní dobré skutky a utrpení. Mše je obzvláště účinná oběť. A proto dávají katolíci sloužit mše za lidi. Přijdou na faru a zaplatí peníze, nechají sloužit mše za své zesnulé příbuzné. Když ale pátráte v písmu a projdete jim od začátku až do konce, od knihy Genesis přes Exodus, Leviticus až ke knize Zjevení, když jim projdete od začátku až do konce, nenajdete ho, není tam žádný očistec. Přes tuto povinnou víru je mnoho katolíků zmateno, co se týče dogmatu o očistci. Nikdy nemyslím na očistec, považuji ho za zastaralou myšlenku, nevím, co to znamená. Mám z něho velmi smíšené pocity, nejsem si jistá. Někteří členové mé rodiny už zemřeli. Doufám, že skutečně šli do nebe i hned, že nemuseli čekat, až si svou cestu do nebe zaslouží, nebo až je někdo modlitbou do nebe dostane, jak jsme se to učili, když jsme byli malé děti. Může je tam skutečně někdo jiný svými modlitbami dostat? Nebo si cestu do nebe zaslouží člověk sám? Písmo nikde neříká, že bychom se mohli vykoupit z našich vlastních hříchů. Nemůžeme si je odpracovat. Ve skutečnosti v listu Efeským v 2. kapitole ve verších 8 a 9 se říká, nebo milostí spasení jste skrze víru, a to ne sami ze sebe, dar je to Boží, ne ze skutků, aby se někdo nechlubil. Z našich vlastních hříchů bychom se tedy nikdy nemohli vykoupit. Dar spasení je nám dán, byli jsme vykoupeni krví Ježíše Krista. Připuštění existence očistce také znamená, že Kristus nebyl schopen zaplatit plnou pokutu za naše hříchy. Písmo však říká, že když Kristus jednou zemřel, zaplatil tak plné výkupné za náš hřích. Ale učí se katolíci tuto jednoduchou pravdu? New York City. Město, kde se scházejí lidé z celého světa. Zeptali jsme se katolíků, co si myslí, že musí dělat, aby se dostali do nebe. Jak si myslíte, že se dostanete do nebe? Že se pokusím žít čistý a slušný život. Tím, že jste dobrý katolík a tím, že se chováte hezky k druhým. Dělám, co můžu a doufám, že se tam dostanu. Myslím, že když dodržujete desatero přikázání, máte docela dobrou šanci. S desaterem přikázání nemůžete udělat chybu. Když poslouchám své svědomí, věřím v Boha a konám dobro. Slušným zacházením s lidmi, když jsem poctivý ke všem. Jít skrze Krista znamená jít skrze Marii. Jako žena musím následovat cestu Marie, abych přišla ke Kristu. Nevím, zkrátka se chovám slušně. Konejte dobro, choďte ke zpovědi, choďte do kostela a jednejte se svými bližními co nejlépe. Chodím ke svatému přijímání každý týden, každou neděli. Katolický kněz William J. Cogan poskytuje dobrý přehled katolické cesty do nebe ve své knize Katechismus pro dospělé. Otázka? Co je nutné, aby byl člověk spasen?
Odpověď v katechismu uvádí 8 požadavků. Víra, křest, členství v církvi, poslušnost přikázání, svátosti, modlitba, dobré skutky a zůstávání v milosti až do smrti. Písmo o ničem takovém nikdy nemluví. Naopak, žalářník ve Filipis se ve strachu o svůj život ptal Pavla, co mám učinit, abych byl spasen? Pavlova odpověď byla velmi jednoduchá. Věř v Pána Ježíše Krista a budeš spasen. Katolické evangelium, římskokatolické evangelium, je evangelium skutků. Je-li spasení ze skutků, kolik jich musím učinit? Co si myslí průměrný katolík o tom, zda se dostane do nebe? Ano, doufejme, že Bůh vezme v úvahu, že jste udělal více dobrého než špatného a proto jste hodně dostat se do nebe. No, musím vykonat spoustu dobrých skutků. Myslím, že ne. Aspoň ne teď. Nejsem si jistá, zda vše, co jsem v minulosti udělala, může být někdy dáno do pořádku. Ale myslím, že to nebylo zas nic tak hrozného. Nejsem vrah nebo něco takového. Myslím si, že spoustou dobra, které jsem vykonala, mohu vyvážit tu trochu špatnosti. Nevím, ale doufám. Snažím se celý život, abych se tam dostala, až umřu. Ale nejsem si jistý, jaký byl můj život. Bart Brewer si připomíná své pokusy, když se jako karmelitánský mnich snažil zasloužit si spasení. Bičovali jsme se nebo mrskali, abychom umrtvili tělo. A pak jsme museli dostat zvláštní povolení, abychom mohli nosit tento pás. To je pás svatého Elma. Obepínal se kolem pasu, stehna nebo nohy. A účelem umrtvování, ať už to bylo spát na posteli z překlišky, nebo skládat řeholní sliby, nebo cokoliv jiného, účelem toho v zásadě bylo odpykat hřích, odčinit ho. Vstoupila jsem do kláštera s upřímnou touhou sloužit Bohu a lidem. Později jsem si uvědomila, že upřímnost nás do nebe nedostane. Ani dobré skutky, ani spravedlnost, kterou můžeme konat. To, co vás zachrání, je vaše víra v Krista Ježíše, spasení Boží dára. Kdo si se jednou zmínil, že Bůh udělal 99% a nám zbývá dokončit 1%. To je zcela nesprávné. Pán udělal všechno. Ať my uděláme cokoliv, neznamená to nic. Nejprve se musím přiznat, že se skutečně nemohu zachránit sama. Bez ohledu na to, co dělám, jsem daleko od dokonalosti, kterou Bůh očekává. Ale Kristus byl dokonalý a já musím věřit v něho, opírat se zcela o něj, jen o něj samotného. On vykonal všechno, on vydobil moje spasení na kříži. Vždycky mě učili jít ke Kristu skrze svátost, jít ke Kristu skrze svaté, jít ke Kristu skrze kněze. Dnes vím něco jiného. Jako křesťan mohu jít ke Kristu osobně. Požádal jsem ho, aby byl mým spasitelem a odpustil mi moje hříchy, aby za mě zaplatil výkupné, které bych já nikdy zaplatit nemohl. Naši milí katolíci nerozumí pravé osobě a dílu Ježíše Krista. Není jejich osobním pánem a spasitelem. Výsledkem je vákuum a myslím si, že katolická církev se snaží říci lidem, že toto vákuum může být vyplněno pomocí sedmi svátostí. Tak místo života s Pánem Ježíšem Kristem je to rituál a ceremonie, jež vytváří dojem, že katolíci znají Krista Spasitele. Avšak z pravé podstaty římského katolicismu plyne, že jej neznají. I přes učení církve někteří katolici poznali, že spasení je z víry samotné. Spasení jste, pokud věříte v Ježíše. To je vše, co od vás žádá, abyste udělali, pak půjdete do nebe. A čemu musíte o něm uvěřit? Že za vás zemřel, že vám odpouští hříchy, když v něho věříte. A to je vše, co žádá.
Ze dvou tuctů katolíků, jichž jsme se dotazovali u katedrály svatého Patrika, je tato žena snad jediná, která rozumí jednoduchému božímu plánu spasení. Byli uvedeni omyl v pouze laikové? Už když byl Viktor Afonso jezuitským knězem, trápilo ho, že katolická církev neučí pravé evangelium. Diskutoval o této záležitosti s předním katolickým učencem a uvědomil si, že ani samotný kněz tomu nerozumí. Nakonec se Viktor kněze zeptal, co je podle něj evangelium, a jeho odpověď? Milovat jeden druhého. Řekl jsem, to je ovoce, že milujeme jeden druhého. Co je ta dobrá zpráva, otče? Vůbec neznal dobrou zprávu. Nekázal to, že my všichni směřujeme do pekla a že jsme spasení a máme věčný život pouze tehdy, když věříme v Ježíše Krista, který přišel, zemřel na kříži a vylil za nás svou drahocenou krev. To neříkají. Proč? Ne proto, že by byli proti Ježíši. Prostě to nevěděl a přitom to byl znalec Bible. Písma jsou jasná, ale odchylky přetrvávají. Dnešní oběť pokračuje navzdory posledním slovům Krista na kříži. Dokonáno jest. Se sochami zachází jako s posvátnými, ačkoliv desatero přikázání zakazuje zhotovovat je a klanět se jim. Marie je prohlášena za prostředníka veškeré milosti, navzdory učení Nového zákona, že je pouze jeden prostředník mezi Bohem a člověkem, Kristus Ježíš. A lidé se učí, že musí pracovat proto, aby byli spasení, ačkoliv písma jasně tvrdí, že spasení jste z milosti, skrze víru, a to ne sami ze sebe, neboť je to boží dar. Mnozí dnešní katolíci tyto problémy řeší tak, že raději ignorují určitá dogmata církve, která považují za zastaralá. Běžná mylná představa je, že druhý vatikánský koncil mnohé z těchto dogmat změnil. Druhý vatikánský koncil neprovedl žádné změny učení. Jinými slovy, změnila se podoba, ale ne podstata. Řím hlásá zásadu semper idem. To znamená vždy stejný. Z toho plyne, že základní dogmatické učení církve se nikdy nemůže změnit. Byla zde určitá změna. Katolická teologie byla znova definována a přebudována, ale katolické dogma nebylo podstatně ani radikálně změněno, neboť to by římský katolicismus zničilo. Zatímco dogma nedoznalo žádné změny, postavení církve ve vztahu k nekřesťanským náboženstvím druhý vatikánský koncil změnil zásadně. Potvrdil, že lidé všech vyznání tvoří jedno společenství a že si církev váží duchovních, morálních a kulturních hodnot hinduismu, buddhismu a islámu. Koncil podnítil dialog a spolupráci. Já sám se ve své disertační práci zabývám mahajánským buddhismem. V rámci něho se specializuji na tibetský buddhismus. Vybral jsem si buddhismus, protože se mi zdál být zcela protikladný ke křesťanství. Buddhisté totiž nevěří v Boha ani v duši. Místo toho jsem však při studiu buddhismu objevil, že navzdory naukám a mýtům, které si odporují, skutečnost za těmito naukami a mýty je stejná. The reality behind those doctrines and myths seems to be the same. Zdá se, že katoličtí nakladatelé s tím souhlasí a proto vydali mnoho knih určených k obohacení katolické duchovnosti východním náboženstvím. Na knize Chuť vody, křesťanství očima taoisty, buddhisty se podíleli kněz a jeptiška. Láska se setkává s moudrostí. Křesťanská zkušenost s buddhismem byla napsána jezuitským knězem. A buddhistická prázdnota a křesťanská trojice ukazuje, jak dialog mezi buddhistou a křesťanem přesáhl vzájemné porozumění až do vzájemné přeměny. V roce 1986 se papež Jan Pavel II. Osobně chopil iniciativy a sjednotil vůdce světových náboženství k vrcholnému modlitevnímu setkání v italském Assisi. Přijeli z celého světa, katolíci, protestanti, pravoslavní a židé. Muslimové z devíti národů zpívali z Koránu. Dalaj Lama buddhistů, považovaný tradičně za žijící božstvo, monotónně a rytmicky prospěvoval. Američtí šamani vzývali velkého ducha. Byli zde animisté z Afriky, hinduisté, zoroastrovci. Budeme stát bok po boku a žádat Boha, aby nám dal mír. S tímto papežovým přivítáním se 160 vůdců světových náboženství zhromáždilo, aby prosilo Boha.
I když snášenlivost vůči kultuře druhých je chválihodná, jednalo se na této vrcholné schůzce se všemi náboženstvími jako se stejněplatnými. Takové schvalování nemá v historii křesťanství obdoby. Co o tom říkají písma? Je jen jedna osoba, která sněla naše hříchy. Moje hříchy a tvoje hříchy. Je jen jedna osoba, která to učinila, a tou je Ježíš. Buddha to neudělal, Šiva to pro hinduistické náboženství také neučinil, Konfucius to neudělal, ani jeden to neudělal, muslimské náboženství to nečiní, nemají spasitele, který snímá hříchy světa, nemají ho, proto písmo říká, že je pouze jedna cesta. Proč se katolicismus odchýlil od biblického křesťanství? Poněvadž povýšil tradici, učení církve, na úroveň písma a dokonce i nad něj. Nový zákon popisuje křesťanství jako víru, která byla dána Ježíšem a apoštoly jednou a pro všechny. Ale katolicismus šel dál a ke katolické víře si přidával nová učení, která vznikla na základě lidské tradice. Domněnka, že podstata chleba při mši se mění, byla k oficiálním učení přidána až v roce 1215 na 4. Lateránském koncilu. Tehdy církev poprvé uzákonila teorii transubstanciace. V roce 1274 byl za dogma prohlášen očistec. V roce 1854 neposkvrněné početí Marie. V roce 1870 neomylnost papeže. V roce 1950 na nanebevzetí Marie. A 28. října 1965 prohlášení o nekřesťanských náboženstvích. Druhý vatikánský koncil dal jasně najevo, že katolická církev bude pokračovat ve spoléhání na tradici. Nejen z písma svatého čerpá církev jistotu o všem, co bylo zjeveno. Se stejnou oddaností se musí přijímat a ctít jak písmo svaté, tak svatá tradice. To byl pro mne problém, zvláště když jsem sám začal číst písmo. Viděl jsem, že písmo říká jednu věc a tradice druhou. A to mi opět způsobilo problémy. Můžete to nazvat krizí. Bylo to pro mne těžké přijmout, co říká církev, když jsem v písmu jasně viděl, že Kristus říká něco jiného. Katolická církev tvrdí, že v tom není žádný rozpor, ani žádný problém. Ale v tom je mnoho rozporů, mnoho problémů. Existuje na to velmi mnoho příkladů, neomylně definované doktríny, dogmata, která skutečně odporují tomu, co je v písmu. Tento rozpor mezi písmem a tradicí se stal na konci středověku důvodem ke vzniku reformace. Doktore Lutere! Včera jste doznal, že tyto spisy jsou vaše. Řekněte nám teď, zda trváte na tom, co jste v nich napsal, nebo zda jste připraven tyto spisy a domněnky v nich obsažené odvolat. Prosím o prominutí, pokud se mi nedostává způsobů, které přísluší tomuto soudnímu dvoru. Nebyl jsem vychován v královských palácích, ale v ústraní kláštera. Jsem požádán, abych odvolal tyto spisy. Protestantští kritici? Ne tak docela. Vůdcové reformace byli všichni katoličtí kněží a teologové. Jedním z prvních byl katolický teolog John Wycliffe. Nesnáze mu nastaly, když začal učit, že Bible je jediným zdrojem pravdy. Řím ho umlčel. 44 let po jeho smrti jeho kosti vykopali a spálili, poněvadž se odklonil od autority Říma. V roce 1415 byl upálen na hranici katolický kněz a teolog Pražské univerzity Jan Hus. Jeho provinění? Také on považoval písmo svaté za jedinou autoritu ve věcech vyznání a víry. Švýcarský reformátor Huldreich Zwingli se po 16 letech, kdy byl knězem, rozešel s katolickou církví, protože už nemohl déle stavět tradici na stejnou úroveň s písmem svatým. Jan Calvin studoval na kněze a prožil duchovní obrácení. Krátce na to opustil církev. Martin Luther byl augustiniánský kněz a profesor teologie na katolické univerzitě ve Wittenbergu. Protestoval proti tomu, že zmocněnci papeže prodávají odpustky, aby získali prostředky pro stavbu baziliky svatého Petra.
Luther pořídil seznam 95 důvodů, proč to bylo nesprávné, a přibyl jej na dveře kostela ve Wittenbergu. Na základě Lutherových listin byly formulovány tři hlavní zásady reformace v 16. století. Za prvé, Bible je jediným zdrojem pravdy směrodatné pro spasení. Za druhé, člověk je Bohem spasen skrze víru samotnou. Za třetí, každý věřící má přímý přístup k Bohu pouze skrze Ježíše Krista. Když mu přikázali, aby odvolal, Luther odpověděl: moje svědomí je zajato slovem Božím. Sotva vyvázl životem. Tito lidé byli všichni věrní katolíci, jejichž pokusy reformovat církev a navrátit se k biblickému křesťanství se střetly s mohutným odporem představených. Je to starý problém. Pán Ježíš, když procházel v sobotu obilným polem, se také střetl s náboženskými vůdci své doby kvůli tradici. Apoštolové tehdy sbírali obilné klasy a jedli je. Když pak jedli chléb, neumyli si obřadně ruce tak, jak předepisovali rabíni. V 7. kapitole Markova evangelia čteme, že farizeové a zákonníci se otázali Ježíše: proč se tvoji učedníci neřídí tradicí otců? Ježíš se nenechal zastrašit. Pokáral náboženské vůdce za to, že povyšují učení rabínu na stejnou úroveň, jakou má Boží písmo svaté. Obvinil je, že vyučují lidská nařízení jako dogmata. Nemohl být poslušný tradic otců, neboť nemohl neposlouchat psané slovo Boží. Raději než poslouchat lidi, vybral si poslouchat Boha. Mnoho katolíků dnes volí stejně. Musela jsem se rozhodnout, koho budu následovat. Zda člověka, který dělá chyby, nebo Boha, který mi nemůže lhát. Musel jsem odejít z jednoho důvodu. Protože jsem zjistil, že katolická církev ve svém učení a ve svých neomylných naukách, nazývaných dogmata, překroutila a změnila slovo Boží. Opustil jsem římskokatolickou církev a vzdal jsem se z Boží milosti kněžského úřadu naprosto jednoznačně a čistě z teologických důvodů, z důvodu učení. Uvědomila jsem si, že katolická církev nemá správné učení. Neměli to, co jsem potřebovala pro svůj život. Velmi mnoho, tisíce, možná miliony katolíků odcházejí kvůli teologii. Začali znovu zkoumat římskokatolická dogmata a učení ve světle Božího svatého slova. Miluji je. Mám ráda ty lidi. Ale je mi líto, že dogmata, na níž tak lpějí, nejsou v souladu s Božími podmínkami ke vstupu do nebe. Následkem učení o tradici není důraz skladen na Krista. Máte Marii na předním místě. Je vyzdvižena jako navěky panenská. Je dokonce bez hříchu tak, jako je sám Ježíš Kristus. Máte svaté, kteří jsou mnohem svatější, než jsme my. Ti jsou v nebi a mohou se za nás modlit. V katolicismu máte další symboly, které zaujímají místo Ježíše Krista, nebo přinejmenším u katolíků snižují důraz na dílo Ježíše Krista. Myslím, že jedním důvodem, proč katolicismus dnes nemá vliv a je v krizi, je to, že se mu nedostává víry v evangelium samotné. Mnoho z vás řekne: no, už jsem v katolické církvi dlouho a Ježíše jsme měli dost. Všechno to klekání a chození na nedělní mši a přijímání Ježíše při svátosti a to všechno. Bratři a sestry, to není Ježíš. Není to Ježíš a není to poselství inspirované Duchem Svatým, jak je zaznamenáno v písmech. Katolická cesta spasení je falešnou nadějí, neboť to není evangelium Ježíše Krista, které je zaznamenáno v Novém zákoně. Bůh nás varuje před těmi, kdo by přišli a kázali jiného Ježíše a jiné evangelium. Mnozí katolíci, rozčarováni katolickým učením, se obrátili nakonec pro pomoc k Bibli. Tito lidé byli překvapeni tím, co objevili. Tato milost byla něčím, co jste si nemohli zasloužit. A to mě překvapilo, protože jsem si vždycky myslela, že v katolické církvi si mělo zasloužit chozením do kostela a ke zpovědi. Celou tu dobu jsem si myslel, že všechno spočívá v chození do kostela na mši, v pokání nebo v konání dobra, ale neuvědomil jsem si, že spasení znamená přijmout Ježíše jako svého pána a spasitele, že jste spaseni jeho krví.
že on byl ten, kdo přišel, aby sněl všechny hříchy, dokonce i moje, o níž jsem si myslela, že je nikdy nebudu schopna ničím zaplatit. On zemřel za mne. Přišel, protože jsem potřebovala spasitele a protože nebyla žádná jiná cesta, jak bych se mohla dostat do nebe. A když byl na kříži, měl na mysli mě osobně. Vždycky si budu pamatovat, že jsem byla ohromena tou myšlenkou, že měl na mysli mé jméno. John and Jane DeLisi obdrželi věčný život, když studovali první epištolu Janovu. Jane byla učitelkou v katolické církevní škole. Byl tam verš, který říká, že můžete vědět, že máte věčný život. Byla jsem velmi zmatená a polekaná, poněvadž jsem nemohla pochopit, jak bych mohla opravdu vědět, že mohu mít věčný život. Zjistili jsme, že dílo Ježíše Krista samotného bylo dostatečné proto, abychom se dostali do nebe. Já jsem neudělal nic, to všechno udělal on. Uvěřil jsem v něho a jeho ukončené dílo na kříži. Každý z těchto jedinců potom opustil katolickou církev. Nejde o to, co opouštíme, jde o to, do čeho vstupujeme. Nejde o to, co je za námi. Myslím, že je to podobné, jako když na západ přišli průkopníci. Není důležité, co opouštějí, ale k čemu přicházejí. A my přicházíme k novému životu v Ježíši. Vstupujeme do věčného života. Když Ježíš zemřel a spasil mne a já jsem to přijal, je tím Bohu vzdána věčná sláva navždy v celé věčnosti. Budu chválit Boha celou věčnost za to, že mě spasil. Pan Ježíš Kristus je mi vším, tak je to. On je všechno, moje spasení. A když na něj myslím, úplně si vidím, jak klesám u jeho nohou, ale také, jak sebou trhnu, když chci k němu běžet. I jako když jste byl odloučen od dávného přítele a chcete být s ním. Ale ta bázeň tolik vzbuzuje úctu. A také vnímám to, že nikdy nechci opustit jeho přítomnost. Kamkoliv jde, tam chci být. Nemohu žít bez něj. Up to the hill, the place called Calvary. Like a beautiful flower that fades, so the traditions of men. But the word of the Lord, it stands for always, for He is the God. Trust only in the sacrifice of God's perfect lamb. Believe and receive in this life.